Takže zdravíčko, dneska se podíváme na jednu skrytou truhu na Highcrossu. Na Highcross se dostanete časem, co se týče příběhu, takže to nebudu spoilovat. Nicméně, kdybyste se pak tam dostali a neviděli, jak se dostat naspátek, tak kdekoliv vlastně z Asperie si můžete otevřít jakoukoliv tady tu Omnitower. Můžete se ní teleportovat a tam máte možnost se teleportovat na Highcross. Jakmile jste na Highcrossu, tak se musíte dostat tamhle nahoru. To šplání trvá několik minut, takže na to se připravte. A přitom se rovnou ukážeme jednu mechaniku nekonečného šplání, která je celkem důležitá pro tady tu hru, že máte hodně omezenou staminu a ta stamina se získává celkem špatně. Samozřejmě při tom šplání, jak jsem říkal, trvá několik minut, ale máte tam pár záchranných bodů, primárně tady ty jednotlivé kužely, co tu jsou, nebo ty trojúhelníky, který většině mají, tak na ty občas můžete skočit a odpočinout si tam třeba na chvíli, kdybyste udělali nějakou chybu. Zároveň doporučím si ekvipnout třeba jetpack, abyste, když tak nespadli tak daleko nebo tak hluboko a nemusíte začít od začátku. Ta technika šplání je jednoduchá. Vidíme, že když šplhám, tak se mi začíná ubírat stamina. Když držím na místě, tak se mi žádná stamina neubírá. Takže co je pro nás důležitý? Pokud jste na počítači, tak dáte kontrol, aby se spadli dolů, dáte double jump a dáte dvojitý Včko, aby se zpátky přitiskli ke zdi. A takhle to budete opakovat, dokud nevyšpláháte nahoru. Pokud uděláte nějakou chybu, je možné, že se vám třeba dá trochu staminy pryč, takže na to si dávejte pozor. Když si budete potřebovat odpočinout, tak třeba se skočte trošku dolů na jednu z těch vyčnívajících věcí, proto máte i ten jetpack, že když vyskočíte a padali byste, tak se můžete aktivovat a bezpečně vlastně doletět tady na to odpočívadlo, když takhle řeknu. Tady se odpočíváte, takže se vám nabíde stamina a můžete dál pokračovat ve vašem šplhání. Tak a jakmile jsme nahoře, tak vidíme, že tady nás čeká special supply drop, který si můžete otevřít. Samozřejmě si ho otevřete, musíte si ho otevřít. Tak a máte za to avatar frame, ten avatar frame nevypadá až tak špatně. Samý charakter, můžeme se ho tady změnit a zároveň je to jeden z těch unikátních avatar frameů, který jen tak někdo mít nebude. Teda bude, protože tady to už je celkem známý. To je všechno k tomuhle videu, ukázali jsme si skrytou věc a zároveň jsme si ukázali vlastně nekonečný šplání tady v té hře, jak funguje a jak můžete využít ve svůj prospěch. Mějte se hezky a u příště videa zase na viděnou, respektuje naslyšenou, čau čau.